Pepper? Ukažte mi ruce. Pojďte. Vy ale máte krásně malý ruce. Teď potřebuju, abyste mi pomohla. Tak tohle je ta věc, která vás drží naživu. Byla, teď je to jen minulost. Tohle mě bude držet naživu v nejbližší budoucnosti. Chci změnu za lepší model, ale narazil jsem na menší problém. Jaký problém? Co to znamená? Nic to není, jen taková hloupost. Vespod, pod tím přístrojem je drát, dotýká se stěny zásuvky a způsobuje menší zkrat. To nic. Co s tím? Položte to na stůl, tohle už nebudeme potřebovat. Pane Bože. A teď sáhněte dovnitř a nadzvedněte jemně ten drátek. Je to bezpečné? Jo, je to něco jako operace, jenom se nesmíte dotknout stěny, jinak to začne pípat. Jaká operace? Jak to myslíte? To není důležitý. Hlavně nadzvedněte ten drát. Ano? Díky. Já nejsem na tyhle věci ani trochu kvalifikovaná. Jste nejspolehlivější a nejkvalifikovanější člověk, jaký ho znám. Uděláte to skvěle, není to zas tak moc těžký. Ale... Tentokrát potřebuju totiž vaši pomoc dobře. Víc než kdy jindy. Díky. Bože, je Co? Tam nic. To není nic, to je anorganická plazmická hmota z té věci, ne země. Smrdí to. Jistě. Měděnej drát. Tak už ho máte? Asi jo, ano. To je ono. A nesmí se dotknout. Stran se nesmí dotknout. Nestačil jsem vám to připomenout. Tak a teď dejte pozor, abyste nevytáhla ten magnet. Právě jste ho vytáhla. Co? To je ten magnet. Snad... Nečekal jsem, že byste ho mohla. Ne, nedávejte ho zpátky. Co se stalo? To je menší infarkt, protože jste to vyrvala jako mrkev. Říkal jste, že je to takže bezpečné. Takže si musíme pospíšit, ano? Vemte si tohle, musíme to rychle přepnout. Ano. Tony, no, co je? Slibuju, že se budu snažit. Jistě. Všechno bude v pořádku. Já si budu dávat pozor. Věřím. Tohle nasadíte na základní desku. Dejte pozor, aby... Jau! Tak vidíte, nic to nebylo. To už nechte. Krása. Vyžijete. Jo, díky. A vy? Už mě nikdy nežádejte, abych dělala něco podobného. Ale já nikoho nemám. Jen vás.